jdeme zpátky. Takže čau lidi, já vás tady dneska vítám u nového videa série z Let's Play, respektive ze Super Meat chuje nebo Super Mrtboje, to je úplně jedno. Budu dělat všech 6 chapterů, nevím, jak dlouho mi to zabere, ale první 3 chaptery bych chtěl mít do Vánoc mít hotové, což jsou 4 dny. Ale myslím si, že bych to mohl stihnout, takže my se na to vyhneme. Takže první si uděláme první chapter, já jsem si to musel celé vyresetovat. že teď začneme úplně od znova, výborně, takhle. Je to vážně lehké, o co v té hře jde, je to, že musíte zachránit tady tuhletu ženušku nebo princezničku, říkejte si, jak chcete, jmenuje se odborně Bandage Girl. A my si to zopakujeme, protože tam je bandáž a za bandáže to je taková tahle náplast, a za které můžete získávat bonusy, třeba nějaké charaktery, si odemykat a tak dále. Kurňa, ne, to nedám na A+, to mi, no, tak si to dáme ještě jednou. Počkat, dáme si to ještě jednou. Protože to nemáme na A+, a první chapter bych teda chtěl dát na A+. Co se stane, když to posrete? Až stejně si to dáme ještě jednou, protože tady je panáček Warp zóna, která když ji splníte, tak buď se vám odemkne charakter, nebo můžete získat bandáže, což my chceme. Jenže je to strašně hard, některé tyto blbosti, ano. Jo, tam je bandáž. Máte na to jenom 3 životy na každý level. Tady byste... Tady se stačí strefit jenom kdyby mi to tak šlo. Tak, dali jsme to, výborně. Takže jdeme zpátky. První zóna. No dobře. První zóna je trošku těžší. Teda netěžší, ale je to těžší než normální ten. Já jsem teď chtěl vydat nové Assassin's Creed video, jenže nemůžu, protože jsem to udělal 40 minut a to mi prostě nevezme Camtasia. Ne. Udělal jsem to a nevezme mi to, protože je to moc dlouhé. Tak mi to udělal prázdnou složku místo toho, aby to do toho dalo to video. Takže my teď tady budeme asi 3 hodiny opakovat Warp zónu, protože tady aspoň tu první chapter chci dohrát takhle celou. A ten druhý level není zase tak těžký. A když máte tuhle tu klávesnici. No, ona je herní, jo, ale... Bože můj. Takhle. Tak, dali jsme to. Konečně. Poslední level, který je nejvíce hard ze všech. Logicky. Ne! Ne. Nein. Já mimochodem gratuluju Honzovi ke 139 odběratelů, nebo ke 140, to úplně jedno. A my jsme pozbírali ty 2 bandáže a můžeme se vrhnout na další level. Tak, tenhle ten dáme si na A+. Tady tenhle ten taky, kurva. Teda pardon, kurňa. Nebudu tady mluvit prostě, takže kurde. What the shoot? Ne. Ten mít dežo. Kdyby mi tak šla třeba sebrat ta banda. Ty vole. To je tak nad... Máme ji. Výborně, mít chuj. A teď to je jenom normálně proskákat. Jej. No dobře. Takhle. Tady tohle to trvá trošku. Ne. Ne. Tahle bandáž ne. Ne. Prosím.
No. No. Tahle ta bandáž je impossible, ale co s ním mám dělat? No. To je vážně OP. Ty vole. Vy víte jak na to, jenže ono je to strašně těžké tady tu bandage sebrat, protože je to bandáž a ty mají být těžké na sebrání. No mám jí, je to jenom neposrat. No, mít chuť to dokázal. Dobře, jdeme na další 10. level, který bych chtěl taky udělat na A+. No, samozřejmě, že je A+. Tady ten level se dá tak fajnově ochcat, takhle. A my si sebereme tu bandáž. Proč? Proč bandáž? Proč? No tak první chapter samozřejmě, ta je ta nejlepší, nejlehčí. U té si musíte sebrat to si! Ne! Bože! No dobře. Co jsem to právě teď udělal? Nejdu muž sebrat bandáže, já nechápu, proč mluvím úplně na opačnou stranu, když mikrofon mám taky úplně na opačné straně. Já si ho takhle dám více k sobě, bandage get, no, výborně. To je, jo. Takhle to můžete hezky ochcat. No, nebo, ale takhle ne. No to zapomeňte, abyste si to takhle hezky ochcávali. My totiž musíme vzít tam tu warp zónu, teda nemusíme, ale já chci. Protože chci bandáž. Jenže ta warp zóna je tak strašně těžká, že to prostě nejde. Hlavně ji přeskočit, hop. Jo, to je tahleta. To je... Jo. Takže tady se odemykáme na první charakter, což je Big Trip Runner, neboli Commander Video, který má tohle, to, že může takhle fajnově letat jak moje mama. Ne, jo. Tady jsme první level ze 3. A tady máte jako už nekonečného životu. To se nemusíte bát. Kurňa. Nigger. To byl svek. Svek. Dál odemkli jsme si první charakter. Ne, počkat, co se stalo. Jej. Jdeme na 13. level. Dneska, já nevím, jestli mám dělat i Dark World. Protože Dark World je tmavý svět, to znělo trošku divně, ale jinak je to v pohodě. Dark World je takový tmavý svět, který je strašně moc OP. A máte to, tam sice těžší levely, ale taky jsou tam bandáže, tady jich mi nemyslím sehnat, jenom takových sehnat. Jo, jsem Gutenzi Niga a jdeme. Hup! Super, mrdboj! Jo! Já vím, že musíš mrdat Uršulu, ale teď zrovna ne, pardon. Ale jako prokop, no tak, víte co. Budu dělat všechny levely v každém chapteru, takže asi tohle to bude pěkně na dlouhý počet dílů. Tyhle ty začátečnické levely jsou lehké, prostě takhle. Jo, tady tohleto, tahle ta bandáž, to vážně, it's impossible. Wow. Impossible. Tuhle tu bandáž já nevím, jestli se ženu v tomhletom díle, ale možná v nějakém příštím. Jo, protože tady tahle, jako k ní se ani nedostanu, jako vidíte to. Prostě, počkat, já si tady dám pana Commandera Video. Ne! Ani s Commanderem Videa to tady nejde. Hop. Vidíte to? What the fuck? Musíme tady počkat, aby to bylo více cool svek. My se musíme odrazit. A to je na téhle hře to nejtěžší, co vůbec může být. Že jo, takže... Oh! Ne! No dobře. OK.
Ty vole, já si usral. Ne! Ne! Komandére, to vůbec s tebou, já. Ne, nejde. Tak ty umíš mluvit, jo? Jo. Ty vole, to... Takový teplý hlas. Že bych se... Co mi to sral normálně? Ne! Proč? A já to normálně se beru v offscreenu, já na to nemám ty vole nervy. Samozřejmě u ostatních chapterů to jakože dělat nebudu a vy možná víte proč, protože ty jsou mnohem těžší než tady tahleta. To je zase stříhání a všeho. No. Tak. Ho. Mrdbuj. To je takový chuj ten mrdchuj. Takže mrde. Ušlu. Každý den. Every single freaking day in his life. He must do. Jo, my to dali. Oh, no konečně. Finally. No dobře, jdeme na další. What the fuck, viděli jste to? No dobře, no. Viděli jste ten wall slide? A plus? Ne, tohle to fakt. Are you seriously? Seriously, man? No, tak je to. Are you freaking kidding me? No dobře. Tohle to je jako lehké, jo, ale... A tam to už ne. Ne, to jsem nechtěl. Musíme vzít tu bandáž, abyste byli spokojení, abyste mi na to dali nějaký like. Jo! We did it, Mason. Mrtvoj. Já jsem z toho úplně nervózní. Někdo mi hraje Payday 2 a mě to vůbec nezajímá. Jo, a jdeme na bose. Tohle se bude nervák. První smrt bossovi, který je sám o sobě tak lehký, že jo? Samozřejmě se dá očurat, ale já to dělat nebudu. To je takový... Šakabam. To je takový chujus. Takhle. Hlavně přeskočit, hop. Jo, to je tahleta. To je... Jo. Takže tady se odemykáme na první charakter, což je Bitrip Runner, neboli Commander Video, který má tohle, to, že může takhle fajnově letat jak moje mama. Ne, jo. Tady jsme první level ze 3. A tady máte jako už nekonečného životu. To se ne... Nemusíte bát. Kurňa. Nigger. To byl svek. Svek. Dál odemkli jsme si první charakter. Ne, počkat, co se stalo. Jej. Jdeme na 13. level. Dneska, já nevím, jestli mám dělat i Dark World. Protože Dark World je tmavý svět, to znělo trošku divně, ale jinak je to v pohodě. Dark World
je takový tmavý svět, který je strašně moc OP. A máte to, tam sice těžší levely, ale taky jsou tam bandáže, tady jich mi nemyslím sehnat, jenom takových sehnat. Jo, jsem Gutenzi Niga a jdeme. Hup! Super, mrdboj! Jo, já vím, že musíš mrdat Uršulu, ale teď zrovna ne, pardon. A jako prokop, no tak, víte co. Budu dělat všechny levely v každém chapteru, takže asi tohle to bude pěkně na dlouhý počet dílů. Tyhle ty začátečnické levely jsou lehké, prostě takhle. Jo, tady tohleto, tahleta bandáž, to vážně, it's impossible. Tuhle tu bandáž já nevím, jestli se ženu v tomhletom díle, ale možná v nějakém příštím. Jo, protože tady tahle, jako k ní se ani nedostanu, jako vidíte to. Prostě, počkat, já si tady dám pana komandra video. Ne! Ani s komandrem videa to tady nejde. Hop. Vidíte to? What the fuck? Musíme tady počkat. By to bylo více cool svek. My se musíme odrazit. A to je na téhle hře to nejtěžší, co vůbec může být. Že jo, takže... Oh! Ne! No dobře. OK. Ty vole, já si usral. Ne! Ne! Komandér, to vůbec s tebou je. Ne, nejde. Tak ty umíš mluvit, jo? Jo. Ty vole, to je teplý hlas. Čo bych se s tou postaral normálně. Ne. Proč? A já to normálně se beru v offscreenu, já na to nemám ty vole nervy. Samozřejmě u ostatních chapterů to jakože dělat nebudu a vy možná víte proč, protože jsou mnohem těžší než tady tahleta. To je zase stříhání a všeho. No. Mrdbuj. To je takový chuj ten mrdchuj. Takže mrde. Uršulu. Každý den. Every single freaking day in his life. He must do. Jo, my to dali. Oh, no konečně. Finally. No dobře, jdeme na další. What the fuck, viděli jste to? No dobře, no. Oh, viděli jste ten wall slide? A plus? Ne. Tohle to fakt. Are you seriously? Seriously, man? No, tak je to. Are you freaking kidding me? No, dobře. Tohle to je jako lehké, jo, ale... A tam to už ne. Ne, to jsem nechtěl. Musíme vzít tu bandáž, abyste byli spokojení, abyste mi na to dali nějaký like. Jo! We did it, Mason.
Mrtvoj. Já jsem z toho úplně nervózní. Někdo mi hraje Payday 2 a mě to vůbec nezajímá. Jo, a jdeme na bose. Tohle zase bude nervák. Tadada. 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 Nope. Smoke weed every day. Smoke weed every day. První smrt v bossovi, který je sám o sobě tak lehký, že jo? Samozřejmě se dá očurat, ale já to dělat nebudu. To je takový... Šakabam! To je takový chujus. Takhle.